profesora doktora Pavla Bělobrátka, předsedu naší strany KDU ČSL. Jsem rád, že mezi nás přišel, aby nás povzbudil, aby nám přednesl své vize. Tak dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Já jsem skutečně chtěl využít situace, kdy tady v Moravskoslezském kraji jsem v podstatě 5 týdnů, takže už to mám projeto od Jablunkova po Krnov nebo po Bruntál a jsem rád, že můžu být i tady. To, co říkám a co bych vám chtěl sdělit, jsou 3 zásadní okruhy věcí a pak se můžeme určitě bavit dál. Víte, jistě můžeme si říkat, že jsme ti správní a že ostatní nám ubližují a že to není naše chyba, že jsme vypadli z poslanecké sněmovny. Na druhou stranu myslím, že je potřeba si také říct, že některé trendy, a to především trendy při, co se týká vymírání naší strany od roku 90, jsou v podstatě neměnné a každý rok nám ubývá členů a z těch 100 tisíc máme teďka 33 tisíc. Další věc, která je evidentní, že vlastně od roku 98 nám neustále klesají volební výsledky. A to nám klesají s výjimkou té doby roku 2002, kdy jsme kandidovali společně s Unií svobody, kde jsme uspěli v mnoha krajích i díky tomu, že naši kandidáti překroužkovali, nebo my naši členové a příznivci překroužkovali ty z Unie svobody. To znamená, tento výsledek se nedá počítat. Ale jinak nám pořád klesají volební výsledky. To už určitě není samo sebou. Takže to bych také potom rád všechno nějakým způsobem se vám pokusil představit svůj názor na ty věci a také co s nimi dál. Ale první, čím začnu, tak samozřejmě peníze nejsou to nejpodstatnější, jak říká Karel Gott, ještě tady jsou drahé kameny a akcie. Nicméně bez peněz se politika dělat nedá. Proto bych vás rád seznámil s tím, jakou finanční situaci KDU-ČSL má, protože pokládám za velice důležité, abyste to věděli, protože i v médiích se objevily některá čísla, která nejsou úplně relevantní.